Fear 1 měl krásnou věc jménem datadisky, ale tady Fear 2 začal trpět jednou věcí, která se jmenuje DLC. Každopádně zdravím u prvního dílu naší nový Let's Play série na hru Fear 2 Reborn DLC. Fire. Tak jo, krátký info k sérii hra, nebo spíš DLCčko bude dotočený od začátku až do konce. DLCčko je hodně krátký, takže to vidím tak na 2-3 díly maximálně. A jo, tady Fear 2 jsem točil minulý rok v květnu, takže už je to nějaká doba. Ale neprošli jsme si tohle DLCčko, který jsem sliboval. Takže se teď chci na něj vrhnout. A tak no. Takže to vidím tak na 2-3 epizodky. Změnil jsem ještě úhel kamery, což doufám, že... Nebo mně se tady ten úhel asi líbí víc než ten, který byl. No a my se pustíme do hry. Kill single player. Fear. Reborn. Tak. Nevím, jestli ta hra má titulky, protože jsem toho nikde nenašel. Jestli je můžu zapnout nebo ne, no, tak snad tam budou. Jinak tady ve Fearu, v Rebornu, hrajeme za, dá se říct, špatnou stranu, hrajeme tady za replikanta. The war has begun. Just as I dreamed it would. Just as I foresaw. Ty kaceny teda vypadá, jak kdyby měl tak 5 FPS, no. A běží mi to v pohodě. Oh shit. Tak jo, herní doba tohohle DLCčka je asi 90 minut. Takže... Píče, já mám rýbu už od rána jak karta. Takže to vidím na takovejch... 90... No co teda 90 minut. Na takovej 3 díly, když nedáme, jo. Tak, že tak, no. Každopádně. Byl jsem úplně rád, že zase hraju Fear, ty lidi. Aspoň vždycky jednou za rok bych se ho měl zahrát, protože Fear, ať už jednička nebo dvojka, jsou obě skvělý hry. Trojka, no. To už je taková směsice všeho si a... Jakože mám jí v plánu, ale trojka už je taková směska, no. To je hodně věcí. Tak teď se z toho vidím, tyhle. Tak, vrtulník tady neletí, to je dobrý. Každopádně doufám, že audio je v pohodě. Že
že asi ne, tak to je v hajzlu. Takže vlastně trošku zdrtíme. Jo, za tohle robota to bylo vždycky super. Horší bylo, když byl proti vám, no. Horší bylo fakt, když byl proti vám, no. Protože to jako... Když se tam stříleli potom mecháčovi vždycky, ty lidi. Nevěděli, co máte moc dělat, jako... Že ono... Z toho moc jako dělat nedalo, když jako byl proti vám, ale... Ale... Co už, no? Ale běž, vole, tak co ti je? Oh, chci se střelit. Oj, zlej, bomba. No, už jdeme dolů, vole, tak to je nahoru. A už jsme ve hře, super. Jo, míří se na shiftu, běhá se na autu. Ty vole, tohle prostě... To, že se běhá, vole, na shiftu, vole, teda, že se míří na shiftu a běhá se na autu, to bylo, ty vole. To bylo, vole, něco neskutečného, ty vole. Vždycky to bylo pro mě úplně jako divný, ale ono. Sice to je divný, jo, já si zmenším sensku, protože mě úplně sere. Ono sice to ovládání je úplně divný, jo. Ale... Jakoby... Ono je dobrý to míření na tom shiftu, víte, že to máte ty klávesnice, nemačkáte. Protože melee útok jste měli na pravém tlačítku, jo, právě. Ty ve, kolik tady ještě dostanu zbraní hned takhle ze začátku, ty ve, v roku ještě není. Ježiši, promiň, kámo. No, ještě nemám broku, no. No, já si myslím, že za chvíli bude. Co, nůžky? Tak ne. Tak nůžtičky asi nic. Každopádně já jsem tak rád, že už hraju zase Fear. Sice jako jo, hororovka jo. Ale... Fear jako není zas tak strašný, co se týče hororu. Znám horší věci. A kde máme jít do hajzlu? Jo, tohle bloudění to taky bylo super. Respektive... Jsem toho věděl úplnou píču. No, tak jako těžko asi tam za nima budu stávat, ne? Ty cože? Aha, já jsem si to mohl stisknout. Já jsem debil. Já jsem trošku debílé. To se stává. On tam je ještě někde. A granátky mi chybí, no. Granáty mi teď docela chybí, ty. A jak spíš si nechám tohle. Tyhle ta scénka je furt taková velká, mi přijde. Ještě takhle, no, snad to ok. Ale to už je lepší. Tyhle, to je tak divný, já jsem zvyklý běhat tyhle. Na tom. Na... Píči, na shiftu. A potom přijdete do Fearu a tady běháte, vole, na... Na autu, vole, i když jako ona se na tom běhá docela jako v pohodě, jo. No, to mám jít asi tady potom. Č
Take cover. Oh shit. Jo, tak ty jako dobře se musím prepevovat. Úplně vidím, no, ty vole, ty pílce. Jste dementi. Hořím, super. Jo, skrčování je na C-čku, dobrý. Takže my furt jako hrajeme za replikanta. Já to svapnu s pistolkou. Má brokovnicu. Hell yeah. Hrajeme za replikanta, ale i tak střílíme další replikanty. Co to prostě je, kurva? Já se napiju. Ještě. No a už jsme v jednání 2 po 10 minutách. Jo, z téhle hororových těch jsem měl pičo jas. How many? Too many. Do prdele, člověk. Z téhle písničky hororový to jsem měl vždycky jako hustinu jak debil, vole. A nemám jí rád doteď, jako. Ty vole, tak on si sem stoupil, vole. Aha, to byl náš. Omlouvám se, že furt tak popotahuju. A mám rýmu a je to nejhorší. Kam jsi zmizel, chlapče? Hold. Jo, takhle jsme si můžeme svapovat. Zbraně. Nic jsem neslyšel. Já. Ty je broku, nevím. Taky kvalitka, no. Škoda, že tady není spas 12, jak ve Fear jedničce, tyhle. Jinak Fear jedničku mám na kanále, Fear 2 mám na kanále, Fear jedničku, Perseus Mandate i Extraction Point mám na kanále. Obě dvě DLCčka ještě tady. Teda, datadisky, tady to už má DLCčko. Headbang děláš, vole? Nebo co? On tam frajer dělá asi headbang, chrpá. Na, zmrdě. Jo, to já si ty granáty můžu časovat, no. To mě nenapadlo, no. Já jsem trošku debílek. Tyve. Vyznat se v tomhle vždycky to bylo taky sranda. Tohle je zalez ty puzeram tady. Já hořím zas ty vole. Z toho by se člověk jako posnal. Hej, on střílí, vole, zalezené. Léčení na zadku? Jo. Pamatuju si to dobře. Možná to psalo, ale... Srám na to. Kdo si to má pamatovat? Tak jo, kudy mám jít, ale... Exit. Zmrdi. Pičko, vole. Se s tebe vždycky tady leknu, vole. Se s tebe poseru, vole. Vole, raketometr radši najít. Já, tady ty probliky už zase začínají. Mě zajímá, jestli v tomhle DLCčku bude Alma. Jako mohla by být, jo? Mohla by se na nás podívat. Sice jako nevím, jestli ji chci vidět, ale mohla by se za náma podívat.
Tak co, já nemůžu... No super, vole, teď mi to... Obej, cože... Do you copy? Ne, vole, jdi do hajzlu. Nejhorší je na týhle klávesnici, že mi blbne, vole, citrile, vole. A vole, jako všichni docela dost blbne, no. Jo? Ne, ne. Nic nevidím. Co bych měl vidět? Já hele, Paxton. Ty jsi mi tady tak chyběl, ty vole, ty zmrdě. Se těším, až ve trojce, vole, tě zabudnu. Jo, ale Fear 3 to někdy bude, na to jsem posunul. Aha, vole, oni jsou proti mně, jo, ne, no, posunul. A myslím, že byli se mnou, vole. A jako já si to tady mám ubránit, vole, nebo co? To jste mi taky nedali návod, ty vole. A jo, můžu zdrhnout, viď? Ha, jedeme. Jdu do potalamora. Mě ještě zalejávají uši, to je ještě horší. Tak já vidím tuhle Let's Play sérii tak na ty. Jo, to jsou moc, no. Já vidím tuhle Let's Play sérii tak na 2-3 díle, jo. Jako udává se 90 minut. Že to lidem trvá. Každopádně Agraelus to dohrál asi za 50. We do not have visual confirmation. We are initiating a sweep. Ještě kde je problém? Jako já nic nevidím. To melee útok, more. Melee útok, no je melee útok. Zahrnu, ne? Že úplně vím, kam mám jít, že jo. Úplně se tady v tom vyznám, že jo. A máme pistoli aspoň. Ale hovno. Nic nevíš. Takže já skoro nic nevidím, no. Mě tady vždycky naběhnou, ale já nevím ani vám. To je nejhorší. Hlavně je nejhorší, že ani nevím, jako kam mám jít, jo, abych pravdu řekl. Ty vole, tak počkej chvíli aspoň. Vole, tady do mě, vole... Tady do mě, vole, děláš moc.
No a já fakt nevím, jako kudy mám jít, ani já zpátek, vole. Asi tudy, vole, to vypadá. No, nebo... Tady vypadalo aspoň něco, že si můžu vzít, že jo, takže... Aspoň něco. Ale jako... Ale jako na zpátek to nevím, kudy mám jít, ty vole, zase. No a tak teď mi zmiznul Red Dog, vole. To nevím, kam se vypařil, vole. Někudy nahoru, ty vole. Asi. Ale to je ho. To je píčovina. Ježíš, já to bloudění tak nesnáším. Ty vole, tohle mě u toho vždyť, u toho Fíru vždycky tak sralo. Skurvená lampa mě vyblokuje, ty vole. Tady jaký neprojdu, ty píčo. Mrtka skurvená, vole. Ten Fír mě sere v téhle věci, prostě nevím, kam mám. Nevím. Prostě nevím. Je tohle mě na tom sralo jako vždycky, ale... Ale úplně nejvíc mě to vždycky na tom sralo. Prostě nevíš, kam máš jít a prostě to třeba mi vyliš prdel, víš co? Tady má je jako nejhorší ty piča. No to já si taky těžko vyskočím, ty vole. Ty vole. Píčko, vole. Jdeš do prdele, ty vole, třeba. Ty vole, ještě tady po mně míří nějakým laserem. Tak po mně mířit furt. Jo, ale ty jsi tady zjevil jak, Mare, skočil jsi z vesmíru, vole. Černou díru se černou dírou se staj portnu, vole, nebo co? Ty píčo. No, šikám. A mám dvě zbraně, ale... Jo, těžko hodně nes, taky super, že jo. Byliš mi prdel, hodně. Ty pičo, on to nezdechne, ty vole, si dělaj to zjasný. No, jeden lehnul, vole. A ah, hřebí komat. Ochudnej vlastní medicíru, hajzle. Hřebí komačka, no. To je taky krása. Ta ve v prvním Fíru byla dobrá. Ty vole. I tady je docela dobrá, jako, ale není nejlepší, jako úplně, no. Co si budem říkat? No to se posral, ty vole. Bože, není špatná, no, ale... V prvním Fíru teda byla lepší. Co si budem? První Fír je první Fír a druhý Fír už šel víc do konzoloviny. No a třetí Fír to už nemluvíme. To už je prostě směs, vole. Čeho si.
co? Tamhle... Co je ten buzzer nám furt střílí, vole? Ti zůstala laglá ručička, nebo co tu má? Chceš mi tu zbraně radši dát, ty vole? Tak jo. Což mi připomíná, že oni mě teď vlastně vedou cez... Ne, tak oni to je jako stále jen tak. Ach jo. Víčo. Mě tak na hovno, ty vole, ta rýma, tady to. Taky super, jo. Jo, vole, jsem úplně měl v plánu, no. Ach jo, ty pičo. Ale vole, piča. Už mě to mrdá ta hra, hej. Ale tak moc, že já jsem se rozhodl tady tu mrtvu točit, vole. No vole, ale tak co je? Píč, já už tu klávesnici zlomím, vole. Kam? Je mrtka skurvená, vole. No vole, tak teď mám 9 HP, fakt super, vole. Jsem fakt tak chtěl, ty vole. Nínk, ještě si tady můžu... Píčo, vole, už! To je mrtka vyjebaná, skurvená, vidíte, rakovina chytla ty mrtko. Ježíš, tak aspoň díky, vole. Ježíš! Píčus! Jo, vole, tak já jsem asi dobrý, ne? Ježiš, co to... Open your eyes, objective. Co meleš, ty vole? Já ani nevím, vole, jak tady lítám, vole. Jak open your eyes, vole, objective, co to kurva je? A já už to začít. Čí už, ty vole. Do hajzlu dneska, vole. Či já mám nervy jak mrtka, hej, ale dneska. Se jenom zbudím, vole, už mám nervy jak smrt, vole. Asi jsem nějaký dobrý, ne? Já mám vole skákat jako piču, vole. Žíž. Jinká si to jak debil, ty vole. Ach jo. Já se jako nemám na sírod, vole, ale já mám nervy, vole, kokot, vole. Hypičo, vole. Konečně, vole, mrtko vyjebane. Interval 3? Tak ne. Super, vole.
Píču, hej, ja tu klasici tým monitorem prohodím dneska, vole. Fakt, že jo, vole. To už fakt prohodím, vole. Krása, Almo, vole, úplná, vole. Nádhera, vole. Interval 4. Já si myslím, že tohle bude mít tak 5-6 intervalů. Neboli jednání. Oh shit. No, tak to je krása, ty vole, to je úplně krása. Pičo, vole. Tady ten mrzák, vole. To je nejhorší, vole. Co se takový zmrdí tady to? Hop. Neblikej. Nedělej na mě. Nedělej na mě. Jo, vole, tady ty polo lidi, vole, co to je, vole. Ty mě srali už, vole, ve dvojce, vole, v normální, vole. A teď mě budou srát znovu, no tak to mě obvíjí. A šplchám. Čego? Jedem. No spíš jdem. Nevím kam. Co se nechci portovat? Co to je za zmrda? Jo, to je tady ten pičus. To je těžká píčovina, no. To je tady ten zmrt, no. To je taky těžký buzerant. Píčo, já taky teď nic nevidím, ale. Jdi do prdele, vidím. Skurvená, vole. Cípácká, vole. Že ho vybouchni třeba. Úplně praskni třeba. A radši se vezmu tohle, to je lepší. Tak. Nevím kudy. A to opejdu. Čo, vole, já tady nevidím. Do prdele, lidi. Tak dobrý. To, co jsem chtěl, tak máme. Co je zase? Ještě to hajzlu. Skáčeš tady jak hopica vyjebaná. Já jdu tudy, kámo, ale... Já nevím, kam ty furt tady skáčeš, vole. Nebo jako mám jít asi dolů, ne? Nebo... Tak možná to tak mám teď, ne? Nemám munici, jaký super, ale... Užívám si. Užívám si... Bez munice, no, tyhle. Super, ale... Je tady ještě tady ten piču zle, no a další, no. Chelo. Chelo. Furt dole jako zbouzí toho jenom.
si na ní tady běhal, ale... Aj zle. To je zmrdovalé, já nic nevidím pod tmáním. To bylo. Já tak vidím, kámo, kvůli tobě, tak pozerám to jeden. Seru na tebe, vole. Pičo si vyjebanej. Jakože měl jsem se mít, nebo ne. Zastali. Třeba takový ponětí, že tyhle dveře tam nebyly vůbec předtím. Kurva. Piči, vole, s tebou. O, jasný. Ne. Pičo, vole, co to je? Co to je? Dohaj zvíky. Almo, ty se vině. Ty jedna štětico malá, vole. Ty jedna malá kurvo. Se těším, až tě ve Fíru trojce zapiju, ty vole. Až Fír 4 už nebude. Doufám. Těším, vole, až zdechneš, ty svině. Jedna malá. Jo, my máme hřebíkomet. Jsou mi věci. It is almost time. Ale hovno. Hop. Jo, no tak to si asi děláš kozí, ne? Tady! Foxtrot! Ale tak vás tady je, vole, hoško. Kam to ne? Ale já si asi zahraju na kempičo, vole. Jo, ty mám jít. Bang! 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 Jak si vyliš to vyzbrdí, víš co? Ej, kam mi zmizely životy? Zmizely mi životy. Nevím, kde jsou. Prostě zmizly. We need a medic. Ne, vy možná, no, potřebujete medika, já ne. Já mám svoje lékárničky. Takže sniperský duel chceš, no? Já ho nevidím. Tyve, on vždycky zakoukne takový zmrt. Co jsem tam vybouzal na tu hlavičku? Tak. Co ten sniper kokotek? Hej, to je hrozný zmrtala. No, tak ti dobře. Ale to je hrozný pičus jako. Kemper jedna, vole, vyjebaná. No jo, tak pojď, ty vole. Pojď do mě, ty vole. No tak to si naser, víš co? Aha. To je ono. Zetko, vole. Já mám takovou haldu, že se to furt posouvá dopředu, vole.
to je jenom halda. Tyba, já nevím, ale na seru mám tu turetu, vole. Tady dostávám úplně rektu, vole. Jaha. Že opět, vole, chtí sniperský duel. A jak ho mají mít, no. Co toho máte ho mít, že zmrdí. Ty vole, na tři náboje ze snipy. To je, vole, co to je za zmrda, vole, on se tam, vole, kroutí jak vyjebaná, vole, úžovka, vole. Zdechni. Úžováku vyjebaný. Ach jo. Jít do piči, ty zmrda. Tak lehni. Vždycky. Co zas po mně hodil ten zmar? Co si kvůli tomu zapnul něco si do videa volat? Ach jo. No. Jsme v nějakým... Aha, tak jo. Takže jednání 5, předpokládám. No to je jedno. Tohle si necháme na příště, takže díky moc, že jste koukali. Já se jdu chvíli jako vyčilovat, protože já mám nervy jak zmrt. A uvidíme se nejspíš u dalšího dílu, tady z Fearu. Takže zatím nazdar.